Na začátku školního roku a v sezóně podzimní sklizně zvou učitelky z mateřské školky v Kosticích rodiče spolu s dětmi do podzimní tvořivé dílny. Nejčastěji k výrobě dýňových ozdob a dekorací. Ale protože letošní léto dýním nepřálo, byl sortiment základních výrobních materiálů značně rozšířen. Dnešní akce je podzimní tvoření, je to tradiční akce naší mateřské školy, pořádáme ji pravidelně, vždycky v září. Rodiče si přinesou různé dary ze svých zahrádek a polí a protože máme velmi tvořivé rodiče, tak si přinesou i různé přírodniny a výsledky potom jsou vždycky opravdu velice pěkné. Jsou tady nějaké cukety, ovoce, jablíčka, nějaké okurky, myslím, jsem tam zahlédla, takže různé ovoce, zelenina, co si rodiče přinesou. Co se jim urodilo. Na všechny akce tradiční, které pořádáme v průběhu roku, rodiče předpokládám, že chodí rádi, protože opravdu bývá vždycky hojná účast. A dokonce se i zapojují do organizace příprav tady těchto akcí. Činili se jak děti, tak i rodiče. Malinké školkové hřiště bylo zcela zaplněno. Co máš v tom košíčku? Ježička. A Ježíček zůstane tady ve školce, anebo si ho odneseš domů a vyzdobíš si s ním něco doma? Vyzdobím ho doma. Maminko, zůstane tady, nebo? Adrianunko, zůstane ve školce a dáme mu tam ještě svíčku, že? Zapálíme. Co to je za výrobce? Nějaký čertík strašidelný. Když bude naše dítko zlobivé, tak tady tím ho budeme strašit, aby poslouchalo. Laurinko, bojíš se bubáka? Lauri, bojíš se bubáka? Ne, Já jsem vyrobil dýni, ale už jsem ji vystavil tam ke školce a vyřezal jsem takovou malou dýňu a snažil jsem se, aby to vypadalo trochu jak čert. Teda ten je, toho vyráběl kdo? No, maminko s bráchou. Já jsem vyrobil dva ježky. Ty jsi je vyrobil sám, anebo pomáhala maminka? Sám. To jsem postavil sám a to s maminkou. A ještě zůstanou tady jako výzdoba ve školce, nebo si je vezmeš domů? Vezmu si je domů. Maminko, jak to bude? Ne, zůstanou ve školce. Budou zdobit školičku. Já mám návrh takový, že by jsme jednoho nechali ve školce a druhého by jsme si vzali domů. A protože při práci rychle vytráví, připravili ve školce pro všechny pohoštění. Teplý čaj zahřál a rodiče také mohli ochutnat, jakéže to mívají ve školce jejich potomci pomazánky. Když už děti spolu s dospělými své výrobky dotvořili, přenesli je před školku, aby jim tu v noci svítili a přes den vstupní prostor zkrášlovali. A ten, kdo byl šikovný a měl podzimníčků víc, hrdě si svůj výtvor nesl domů.